Ahoj, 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 tady Martin. A vedle mě bude sedět Dave. On si teďko zapomněl kameru, takže se musel vrátit zpátky nahoru pro tu kameru. A my dneska budeme točit. A budeme točit, protože jdeme hezky na náplavku. A jdeme navštívit několik muzeí, protože dneska je Pražská muzejní noc. Takže kdo můžete, jděte, a kdo jste ještě nebyl, určitě jděte. Stojí to za to. Jo. Jsem tu. Takže Dave, pozdrav se s fanoušky a řekni jim, co nás dneska čeká. Čus lidi, tady Dave, dneska jedeme na náplavku, pak bude noc, muzejní noc, a pak bude sex. To jsem neříkal, to je naše soukromá věc, ale potom bude sex. Takže doufám, že si dnešní video užijete aspoň minimálně tak jako já s Davem. Takže užijte si video a zatím čau. Teda malinko se vám přiznám, že jsme tu náplavku čekali trošku živější. No, takže byli jsme na té náplavce a něco vám povím, jo. Tak smutnou náplavku, to jsem neviděl leta. Ale možná je to taky tím, že se tam konal 106. ročník primátorek. Vy mladší, kterým ještě nebylo 105, tak určitě nevíte, o co jde. Je to veslařský závod, pořádaný v Praze už 106 let. Herko, to bylo chytrý. Těch cigaret si nevšímejte, ten popelník tu už byl. A ty cigarety, co má dáda tamhle u stolečku, na stolečku, ty taky nejsou jeho. Ale protože nám vyhládlo, tak jsme se rozhodli, že si dáme večeři a pak půjdeme do muzeí. Thank you.
Takže prosím vás, abych to shrnul. Muzejní noc na píču. Jo, byli jsme. Botanický. Byli jsme v anatomickém muzeu. Tam jsme se vlastně vůbec nedostali. Tam by na nás přišla řada někdy ve 2 v noci a zavírali v 1. A pak jsme byli na takový světelný performance. To jste teďko v tom videu viděli. A na pičo. Bohužel, příští rok snad budeme mít šťastnější ruku při výběru, takže ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin. A venku u auta stojí Dave. A kdyby mohl, tak by se s váma teď taky rozloučil. Pozdravem. Čus. Ale abychom nekončili negativně, já doufám, že jste si to dnešní video taky trošku užili. Tak ahoj. No, ma'am. Me. What you gonna let them see?